Tak Milane, třetí gol v sezóně, nebezpečně se dotahuješ na Karola Kysela. Tak já jsem seděl se mnou spíš ze Škodňáka vlastně v tu chvíli, když jsme se radovali, že už mu utíkám, aby se díval na to, jak se to hraje, vlastně samozřejmě jako s nadhledem, ale on mi to potom vrátil, že dal ten gól, ale já jsem vlastně tři góly ještě za jednu sezonu nedal a ještě není ani půlka, takže já jsem za to strašně rád. Ty jsi říkal, že jste si při té standardce vyměnili role s Ondrou Petrákem, jak to tady celé mělo být? Tak mělo to být opačně, mělo to být tak, že my vlastně těsně před tou standardkou se domlouváme ještě s Latým a se Škodňákem, kam dopůjde, jak to uděláme a vlastně v tu chvíli jsem měl jít já asi na zadek, ale nakonec jsme si to vyměnili a Bimbo to tam dal úplně stejně jako na Baníku a padlo to tam. Ty jsi po tom gólu nejprve říkal něco rozhodčímu, pak si posílal nějaké vzkazy na tribunu, můžeš to mi přiblížit? Já rozhodčího znám, takže jenom jsem mu říkal, že tady to nás učí na jihu a druhá věc, co se týče toho pozdravu, tak to bylo na standu Vlčka, protože říkal jsem mu, no, bavíme se, děláme si vždycky srandu z Ronalda z Reálu, že ty goly dává a takhle se popichujeme, takže jsem ukazoval na něj, aby se koukal, jak se to dělá, samozřejmě ze srandy. Tak Milane, dalo by se říct, že až na šanci Martina Látky jste dnes byli 100% efektivní? Tak nějaký šance jsme tam měli, ale nedotáhli jsme je do konce. No, Martin Latka měl šance, ale tam to gólman vyrazil před sebe, tak jsme tam hlavně měli být my a dorážet. To jsme tam nebyli a domácí to odkopli. No. Ale tak dva góly jsme dali, vyhráli jsme, takže dobrý. Tobě se podařilo střelit druhý gól v sezóně. Jsi rád, že jsi opět mohl navázat na svoji branku proti Brnu? Tak rád jsem, jakoby hlavně dobrý, že to byl vítězný gól, ale jich zoufale málo. Tam výbornou práci udělal na pravé straně Tomáš Mičula. Jo, Tomáš tam byl v souboji s nějakým hráčem a jenom jsem doufal, že mi to prostě dá prostě na mě a trefil mě dobře, takže já jsem to naštěstí dal. Ty jsi byl vyhlášený nejlepší hráčem v televizi, jak moc tě mrzí, že jsi nemohl být na děkovačce a jak se to vynahradíš? Tak mrzí mě to dost, že to je po tom zápase to nejlepší asi.